A já vás vítám u téhle prezentace, která bude o Bikomu a o koních. A já tomu říkám jemný dotek mocné síly frekvencí. Pokud byste slyšeli chrápaní nebo mňoukání, tak jsou to mi dva buldoci a kocourka, kterého jsem teď pustila venku, ale mňoukáním se někdy chce dostat dovnitř. Jmenuji se Katarína Bester a jsem Bikom terapeut pro zvířata a lidi a objekty. A nejprve vám představím základy metody Bikom terapie u zvířat, pak se zaměříme na specifika diagnostiky koní a velmi ráda se s váma podělím o své bohaté zkušenosti ze stájí, které někdy opravdu říkám, až jsou opravdu velmi často zázrakem, co biorezonanci ve spolupráci s koňskou duší umí. Jak Bikom funguje? Biorezonanční terapie Bikom využívá elektromagnetické vlny k diagnostice a ovlivnění elektromagnetických a energetických polí organismů. Dokáže odhalit nerovnováhu a pomáhá spouštět samoléčebné procesy u zvířat, včetně koní. Principem biorezonanční terapie je porovnávání frekvencí. Tady vidíte na obrázku frekvenční ampulky s jednotlivýma onemocněníma. To je speciálně koňská sada a tohle chrápaní je cácerka. A porovnáváme frekvence koně nebo daného zvířete nebo člověka s frekvencí dané sady. Ty sady jsou různé orgánové sady, a pak je sada ortopedická, speciální koňská sada. To zvíře prostě nemusí říkat v podstatě vůbec nic, já si všechno vytestuju sama a tohle mám i nejradši, jo? To je pro mě taková dobrodružná cesta mezi buňkama, mezi jednotlivými buňkama daného těla, že ten člověk mě nemusí říct vůbec nic a já mu řeknu, dívejte, tak tady se děje to a to a to a velmi často ti majitele na mě kulí oči. Připadám si celkem kouzelně, jak Harry Potter, který prostě má kouzelnou hůlku a vytestovává jednotlivé orgány. Samozřejmě úplně jsou takové specifika, kdy třeba v koňské sadě je ampulka muskelspasmen, teda je to v němčině, to jsou svalové spazmy, jak když říkám, nemáte váš koník tak trochu svalové spazmy a ti majitelé jakože no, mám, jako jo, odkud to víte, říkám, nevím, řekl mě to váš kůň, jako jo. Takže takhle kouzelná umí být biorezonance a dokonce umí být i velmi, velmi zábavná. Tady jsou pár příkladů z mé praxe, s kterým bych se chtěla s váma ráda podělit. Doufám, že vás nebudu nudit a že to se mnou prostě vydržíte. Třeba na obrázku je Stormík, je to koník, který užíval 8 let fenylbutazon, to je lék od bolesti a proti zánětu, teda je bez podkov, je na pastvině a opravdu on z boudy nevylezl, teda z příštřešku nevylezl, a pokud mu majitelka nedala fenylbutazon, oni si ho koupili teda a jenom proto, aby mu pomohli. Ty kůň už nepracovali, ani nepracuje. No, Stormikovi jsme udělali biorezonanci, jak vidíte dolů, dali jsme mu i pijavice. Pijavice měl pravidelně každý týden 15krát po sobě. Musím teda pochválit paní majitelku, byla úplně skvělá. Stormika jsem na dálku přes krev ladila asi tak 3krát.
Stormík je bez fenylbutazonu, vyjde si ze stáje, nepotřebuje léky od bolesti a žije se svůj krásný koňský život. Lanížek má melanom a majitelka mě zavolala, protože byl kůň, který byl úplně bez energie, s propadlýma zádama, pohubnula, majitelka měla pocit, že kůň že to nezvládne, že je na uspání a že co budeme dělat, jo? Takže a samozřejmě mám i nádorovou sadu, ty ampulky rezonanční umí pracovat i s nádorem. Samozřejmě neříkám, že není tam zapotřebí ještě plus nějaká veterinární péče, ale tady už nějak majitelka to celkem jakoby vzdávala, říkala si, že jako asi ho nedá, nechá ho jakoby v klidu odejít, ale že by ještě ráda tohle zkusila. Takže Lanížek dostal, jakoby dělali jsme mu biorezonanci, a bylinné preparáty. Změnilo se, je to starší koník, změnili jsme mu na mé doporučení jsme mu změnili i boxík, takže změnil se box, začal mít zájem o život, co se děje ve stáji. Opravdu ten melanom se zapouzdřil, zastavil se, a dělali jsme mu biorezonanci asi 6krát nebo 7krát na dálku přes krev, jednou teda fyzicky, užíval preparáty, má se úplně k světu. Je to prostě laníž, na kterého byla majitelka zvyklá i předtím, je úplně zázračný. Lojzík. Lojzík je kůň, je to šiml, je to starokladrubský kůň ze stáje Kateřina. Rok stál na nateklé noze, protože nikdo nedokázal říct, co se děje. Proč ta noha je stále natekla, i když dostával léky od bolesti. A uvidíte na dalších fotkách, kam se až ten Lojzík dopracoval. Takže u Lojzíka rok stál na teklé noze, přijeli jsme do stáje, samozřejmě já si to prostě nefotím, jo, mým úkolem je, nebo jako vnímám to tak, čím ten zvířatům pomoct a vždycky, si zapomenu pořídit fotky. Tohle byl opravdu skoro takový malý zázrak, protože jsme mu udělali biorezonanci na nateklou nohu a přijdeme ráno a to ještě můj partner Michal žil a přijdeme ráno a my jsme se normálně hádali, na které noze jsme mu dělali biorezonanci, protože ta noha není nateklá, museli jsme čekat, až přijde majitel stáje a opravdu říká, to není možný, jo, ta noha se dala úplně do pořádku, užíval preparáty, bylinné preparáty ještě a když se takhle kombinují ty bylinné preparáty, vždycky je to pro to zvíře dobré, jo, protože tam už je ta poškozená ta hmota, jo, ale asi, já nevím, za týden volal pan Hladík, že prostě Lojza opět prostě na rovném terénu byl to kůň, který se zapřahal do historického spřežení, do historického kočáru a zaškobrtol na úplné rovině. Co do okolností jsme měli za 2 týdny cestu do Mladé Boleslavi, takže jsme ho opět otestovali a tady jsem ale zavnímala to zvíře. On byl takový plachší i poprvní, ale že ten úraz není jenom tak, jako jo. Takže jsme mu vytestovali strachy, udělali jsme mu Bachové esence a ze strachu jsme tam vytestovali strach nepodat dost dobrý výkon. Jo? Takže to zvíře samo na sebe tlačilo aby podal dobrý výkon, protože předtím byl u majitele, který když nepodal ten dobrý výkon, tak ho opravdu mlátil. Jo? Pan Hladík si ho vlastně koupil, aby ho zachránil. Jo? Takže on ten kůň sám na sebe tak tlačil, že si radši ublížil, i když se měl dobře, ta jeho psychika takhle fungovala. Udělali jsme mu pachovky, doporučili jsme mu změnu práce a vydržte, uvidíte, jak nádherné zvíře se z Lojzíka stalo a co dělá za práci, uvidíte v další prezentaci jakoby dál. Pojďme dál. Jasmínka, hypoterapeutický kůň, který ho mě zavolali, protože Jasmínka začala kulhat
a měla jít na představení, které dělalo Dorado. Nevím, zda jste to zaznamenali, bylo to úplně skvělé, jmenuje se to Cesta pod kovy a téma byla šikana. Byly tam hypoterapeutické koníky, děti, které dělají hypoterapii, takže prostě začala Jasmínka kulhat a měla vystupovat, že jo, takže bylo zapotřebí to pořešit a majitelka teda Jasmínky tam to bylo takové vzájemné psychosomatické zrcadlení, kdy ta Jasmínka byla schopná unést ty problémy své majitelky, jenomže ta majitelka prostě to nechtěla na ňu házet a některé zvířata to prostě takhle mají, že ty emoce přenáší na orgány, jinak bychom biorezonance umí vytestovat, zda se onemocnění přenáší na kde se ukládá ta emoce, jo, protože vždycky spouštěčem je stres a tady naše hlava nebo i zvířecí hlava a Jasmínka to ukládala dozad a ona odzad kulhala opravdu, tam měla na té prdeli dost velký teda hrb. Dostala bachovky, zvolili jsme terapii, doporučení na bylinné preparáty a já jsem snad vytáhla paty ze stáje a za 2 hodiny ten kůň úplně v pohodě kulhal, teda v pohodě, cválal a všichni se na ní chodili dívat, jakože to snad ani není možné, že za tak rychle se dala do pořádku. Další případ je třeba Dory, těžká alergička, která opravdu velmi, velmi souzněla se svou majitelkou. Majitelka ji teda zachránila ji z takového nemoc hezkého života. Nikdo ji netýral, ale byla taková opomíjená. Jo, a z Dory si docela sedli a je to haflinga a stejně tvrdhlava, jak její majitelka, opravdu holky se našly a užívala tam Bachové esence, užívala haflinga i majitelka a velmi rychle se ta alergie spravila bez toho, aby, myslím si, že užívala asi 2 bylinné preparáty, ale ta alergie se tak rychle upravovala a dělali jsme ji asi někdy v únoru, takže ta sezóna už začala pomalu se rozbíhat a doteďko se má Dory i s majitelkou velmi dobře. Zdravím Šárku, pokud se na tohle dívá. Další taková zajímavost byla koňská dušnost, Unity, je to šetlandský poník. A tam opravdu stačila 1 biorezonance a dala se do pořádku a užívala teda výborný Pulmivet od Energy. Spolu s biorezonancí udělali kus práce. Samozřejmě u těch poníků, proč jsou trošku tvrdohlavější, jsem volila tu terapii na čip a nosili na ohlávce čip samozřejmě ve stádě. Když ty zvířata žijou 24/7, není možné, aby měli čip. To se terapie nahrává do kapek a pak se podávají ty kapky. Bodláček je kůň ze stáje Svatá Kateřina, je to 21 nebo 22 let, starokladrubák, krásný kůň a byl takový, jakoby měl nezájem, předtím byl takový, že se o všechno zajímal, byl tam nezájem a tak jakoby trochu chřadnul ten koník, majitel nevěděl proč, jo, nic nepomáhalo, veterinární péče nic, takže jsme se na něho podívali. Samozřejmě biorezonance pracuje na principu tradiční čínské medicíny, posílili jsme ledviny, začal užívat bodláček preparáty a říkal pan Hladík, že má zpátky svého starého bodláka, který zlobí, kde jsou ty časy, kdy se v tom boxu ani nepoholí, ale samozřejmě je to ze srandy a má radost, že se mají dobře. Pan Hladík je jeden výborný chovatel koní. Dalším jakoby dobrým příkladem je Portýr, je to jezdecký kůň, který už byl teda docela mladé zvíře a byl vyřazený z toho jakoby sportu.
A je to kůň s velmi křehkou duší, který se na ten sport moc nehodil, ale prostě narodil se jako sportovní zvíře, takže majitelka si ho koupila, měl vřet na žaludku a, pardon, a hubnul, jo, a tam už byla trošku nedostatek i na slezině a na slinivce. A pomocí biorezonance jsme to dali do pořádku, koně jsme otestovali, proběhla terapie, užíval, ale delší dobu preparáty, bylinné preparáty, které jsem jako mu naordinovala a sepsala skoro do roční kůry a velmi, velmi dobře se spravil, začal přibírat a po roce jsme ho otestovali, má se skvěle, tam skoro ani nebylo co ladit. Samozřejmě ten žaludek pořád je tam takovej, jako je to prostě vystresované zvíře, takže pořád užívá Ulcerovet od firmy Energy. Ten je výborný na vředy a má se úplně skvěle přibral a Sportira jede nádherný kůň. Deniska je 29 let stará kobylka, která měla dušnost a koňskou dušnost a byla taková, jako neměla zájem o život, ale proč nás majitelka zavolala, bylo to, že nepomáhaly už ani kortikoidy. Takže jsme na ňu se podívali pomocí biorezonance, navolili jsme správnou terapii, kterou jsme, protože mohla mít ohlávku, byla v boxe, takže měla na ohlávku čip, který měla 7 týdnů a mezi tím jsem tam dojížděla i každý týden, ode mě to bylo tak kousíček, takže jsem ji každý týden jezdila dávat pijavice a Deniska se dala tak krásně do pořádku, užívala teda aj bylinné preparáty, že nikdo nechápal, jo, majitelka byla velmi spokojená. Další taková kobylka byla jako je celkem zvláštní případ, kdy majitelce přivezli na krytí kobylu a jakoby majitelka z říká, že kobyla je březí, ona vykazovala opravdu známky březosti, měla teda velké břicho, měla vemínko, jakoby, jo, a ty břicho měla takové jakoby do boku, nebyla si celkem jistá, ta paní, která ji přivedla, ta její majitelka, tam to bylo takové jakoby zvláštní, nebo já nevím, ona to nějak neřešila. Prostě zavolali mě, abych otestovala, zda je kobyla březí. Majitelka hřebce měla pocit, že ano, protože vykazovala známky březosti až známky chování březí kobyly. A otestovali jsme ju pomocí hormonální sady, nevykazovala známky březosti, jo, udělali jsme jí harmonizační terapii pomocí jakoby ampul hormonů, dostala bylinné preparáty a kobylka už má teda krásné hříbatko, samozřejmě zabřezla a hříbatko je na světě. Spoustu takových dalších případů mám, kdy budu ráda, když mě napíšete, co by vás zajímalo a nejenom z té zvířecí koňské říše, ale samozřejmě aj od lidí. Jak vlastně probíhá testování u zvířat? Jo? Člověk si sedne k té biorezonanci, aby se projeli všechny orgány, ta terapie podle toho, co se nalezne a kde je zapotřebí hledat, protože je to taková jakoby dobrodružná cesta mezi buňkami těla, to říkám. Takže je zapotřebí otestovat všechno pořádně pomocí těch jakoby frekvenčních ampulí. Takže u zvířat, protože ty zvířata nevydrží sedět 2-3 hodiny u biorezonance, to ani není možný, takže vždycky požádám ty majitele, když mají nějaký problém, ať mi klidně předem pošlou, než se dostavím do stáje, ať mě předem pošlou krve. A já to otestuju z krve. Ta frekvence tam prostě pořád je. Jo, to je velmi zajímavé. Někdy se o tom jakoby natočím video, jaký je to úžasný.
ta krev se mění podle aktuálního stavu toho zvířete, takže jednou mě vezmou majitele krev a pak já už to zvíře jenom ladím podle potřeby i klidně na dálku, než se dostavím do stáje, jo, třeba u koliky. Můžu, než přijde doktor, jo, to zvíře velmi rychle stabilizovat a zabráníme úhynu zvířete. Takže vytestuje se to z krve, tu terapii já provedu základní terapii, spuštění detoxikačních mechanismů, odstranění energetických blokád a jizev v těle dělám jakoby takhle na dálku a pak navolím správnou terapii. Jednou vám to vyfotím, jak vypadá můj bikom, že šelby, a pak jména koní a ty jejich programy. Jo. Takže pak přijdu do stáje a jakoby nacítím z toho koně a pustíme tu terapii, je to rychlejší. Jo. Když mám jít třeba dělat 6, 7, 8, 10 koní, tak je to opravdu práce třeba na 3 dny. Jo, takže takhle to je výhoda terapie i na dálku a mám dokonce koníka, kampionu, která je v Andaluzii, dušnou kobylu, s kterou už majitelka si nevěděla rady, takže když jeli do Španělska, vzali mě krev a já jsem si ji vytestovala a terapie samotná probíhala pouze přes tu krev a kampiona se krásně dala do pořádku, samozřejmě užívala i bylinné preparáty. A když jsme u toho Španělska, tak mám klienta z Fuerteventury, který má 10 let tinnitus, ale teda ve stavu, kdy opravdu ten tinnitus už říkal, že si sáhne na život. Pán je Švéd, manželku má mou kamarádku z Česka. Pozdravuju Ive a opravdu miluju nevěřící lidi, kor muže, jo. Tak jsme si vzali jsme si krev a ještě teda, když Michal žil, tak mu přiložil ruce a hodně se to upravilo, jenomže jak Michal zemřel, samozřejmě to zemřelo i s ním, takže jsme to ladili přes krev a musím říct, že po 4 měsících Uwe má v hlavě ticho. Takže ten tinnitus je velmi zřídkavý a miluju nevěřící Tomáše, protože nemusíte věřit, aby vám biorezonance pomohla a elektřinu Wi-Fi taky nikdo nevidí a funguje to, takže tohle je testování z krve. Takový malý zázrak mně to přijde. Tak. Využití bikomu v akutní péči je úplně skvělá záležitost. Vzali jsme si, ani jsem netušila, že to tak lze, my jsme si vzali bikom na mezinárodnou soutěž koňských spřežení, která se konala v Něpolomnici v Polsku. A chtěli jsme tam jakoby jenom tak testovat koně majitelům, jo, takže bohužel tam došlo k takovému jako nepříjemné záležitosti. Majitelovi zdrhli koně z ohradníku a honili je po celé Něpolomnici, okolitých loukách a lesích a silnice a zastavovali dopravu a milí poníci si to štrádovali nahoru dolů, honili je autama, pěšky, během, prostě bylo to fakt šílený. Jak vidíte na obrázcích, majitel pak teda, když jsme poníky chytili, upadl do šoku, měl bolesti za hrudní kosti, ale odmítal zavolat záchranku, kterou jsme ale stejně zavolali, protože já jsem zdravotní sestra a nikdy nevíte, ten infarkt myokardu nebo nějaká ischemická mrtvička taky není žádná sranda. Navíc bylo vedro, asi 40 stupňů, takže všichni vypadali, že když se vrátili, že zemřou. Samozřejmě došlo tam ještě k úrazu. Pod koní si vyvrtla koleno a ještě pomocník tam měl jakoby natržený vaz na prstu. Všechny jsme ošetřili. Než přišla záchranka, vyvedli jsme šok a stres. Majitel teda toho spřežení se dal velmi, velmi rychle do pořádku, odmítl ošetření a záchranné služby, protože se cítil dobře
A samozřejmě na takovouhle soutěž se chystáte prostě celý rok, jo. A je to prostě prestiž, máte tam historický kočár, obleky, prostě do toho jít musíte. A ještě biorezonance umí takovou, jako to už si tak hrajeme někdy, že jsme vytestovali, že Lukáš Pánek to vyhraje i skrz tohle. Tuhle nepříjemnou událost samozřejmě měl startovat jako první a startoval jako poslední a říkal, není možná, že tohle vyhraju, takže uvidíte. Dalším příspěvku vám to ukážu. Jak se to splnilo, nesplnilo. Úžasný, to bylo, že se dali do pořádku i pod koní, přestalo jí bolet koleno, ale to jakoby rychlostí blesku, jo, Lukáš se dal do pořádku, on tam tak trochu jakoby pak šel do šoku z dehydratace a prosím, zdravotní sestra samozřejmě ty vědomosti člověk má, tak to nějak spojil. To mě na tom nejvíc baví, jo, že jste zdravotník a teďko prostě máte tam ty vědomosti západní medicíny a spojíte to s tou biorezonancí, teďko studuju ještě čínskou medicínu, takže takhle jsme to tak nějak všechno pospojili, dostal bylinné preparáty, které zaúčinkovaly teda velmi, velmi rychle, koňům taky a Lukáš to samozřejmě vyhrál, jo? Všichni byli vztekli, že prostě takováhle událost a Lukáš to opravdu, tak jak jsme to vytestovali na tom Bikomu, to vyhrál, jo? Škoda, že jsme nebrali sázky, protože to byla celkem jakoby velká jakoby sešlost, jo? A kdybychom si tam otevřeli sázecí kancelář, tak možná by bylo na oběd pro všechny. No a pak se tam stala ještě taková jedna nepříjemná událost, kdy to vidíte na tom dolním obrázku, kdy paní poprvé byli na závodech, krásný historický kočár, koně celkem jakoby ne moc hodnej řidič to tam zatroubil, koně se splašili, obtočili to kolem stromu, vyvrátili se, kočár spadl vypadli teda jako přísedící, spadl na majitele, koně byly totálně splašené, vidíte paní v autě, uložili jsme ji do auta, pustili jsme ji biorezonanci, než přišla záchranka, tak byla celkem stabilizovaná, odvezli ji do nemocnice, udělali magnetickou rezonanci. Koně jsme taky prohnali biorezonanci, vyvedení šoku stresu, kočár se bohužel polámal a oni už nemohli teda pokračovat dál, ale důležité bylo, že hlavně ty zvířata se dali do pořádku. Tady vidíte, malí útěkáři se stali nejlepšími ve všech kategoriích, oni to dokonce vyhráli, takže vyhráli první místo, pak vyhráli, vidíte, pan Šuster tam posuzuje celý ten kočár, jak ladí, tam musí opravdu ladit dokonce i popruhy, uzdičky, prostě všechno, bičík, jako jo, teďko oblečení těch lidí, kočího, podkoního, takže oni opravdu to vyhráli na celé úrovni, tak to bylo takové to zadozučinění za to, co se tam dělo. Zní to možná fádně, ale prevence jako nástroj je opravdu, ověřili jsme si to, teda ve stáji Kateřina v Hrdlořezech u pana Hladíka. Pan Hladík byl docela jako skeptický koňák, který řekl, dobře, jako OK, jdu do toho, protože furt tam něco jako u něho na té stáji dělo a furt jim volal veterináře a říkal, že teda jako fakt už prostě jako má toho celkem plné zuby, tak zkusme něco jiného. Všechny koně jsme otestovali, udělali jsme ve zkratce, jenom vám to řeknu, udělali jsme každému koňovi biorezonanci, naordinovali jsme preparáty, po případě změnu, která byla zapotřebí, třeba změnu do jiného boxu nebo změna práce u koní. Po 3/4 roce volal pan Hladík, že teda člověče, fakt to funguje. Já jsem tady 3/4 roku neměl veterináře, takže mě poděkoval, že ušetřil značné prostředky. Měl veterináře pouze na očkování a na odběr krve, když vyjížděl v zahraničí, samozřejmě na ty historické spřežení a prostě ta radost, že jeho koni mají dobře a celé je to takhle krásný, takže to bylo krásné u toho pana Hladíka, že 3/4 roku
ušetřil strašné peníze za veterinární péči, jo, protože má asi 12 koní. Takže prevence jako nástroj, i když je to neobvyklý přístup, ale ty výsledky mluví sami prostě za sebe. Jo, a tady je kůň a člověk, jeden systém, jedno zrcadlo. Z mé praxe ty zvířata, opravdu, nejenom koně, ale děti, tak to vypnu, děti, psy, koně, psychosomaticky zrcadlí své majitele. Většinou je to tak, že když teda řeším toho koně, nebo jakýkoliv zvíře, vždy se ptám teda i na majitele. Jo, co vás trápí, nebo co se u vás děje, jaké máte onemocnění a někdy jsou ty onemocnění skoro stejné a někdy je to tak, že klient a jeho zvíře užívají stejný třeba bylinný preparát a je tam akorát rozdílné onemocnění. Jo? Takže když provedu biorezonanci u zvířete, tak velmi často se mně stává, že mě ten majitel poprosí, podívali byste se i na mě, protože vidím, že prostě na koně to zabralo. Samozřejmě zvířata nemají ty předsudky, že tohle nějaká blbost frekvenční terapie a biorezonance a tady nějaké byliny, to je nějaké placebo, ale i takovéhle klienty mám úplně nejradši, protože to funguje i na ně. Jo, takže většinou je to tak, že když ty vidíš, že to funguje na ty zvířata, tak to poprosil mě teda, ať se na ně taky podívám. Tím, že jsem zdravotní sestra, studuji čínskou medicínu, takže umím to, jakoby jsem ráda za to, protože se na tom umím podívat ze dvou stran, ze západního a z východního pohledu, do toho ta biorezonance, takže to všechno krásně to ladí. Jo, a ta biorezonance je takový jemný most, kdy velmi často říkám, že tohle ale nepatří tomuhle zvířeti, není to vaše, hlavně co se týče těch emocí. A za mě, když užívá majitel se svým koněm spolu najednou třeba Bachové esence, tak ta terapie je daleko rychlejší a kůň i zvíře kůň i člověk se velmi rychle dají spolu do pořádku, protože co si budeme vykládat, jakoby opravdu většinou ty onemocnění začínají v naší mysli. Jo, je to tak, i když si to velmi často nechceme připustit. Takže tohle je taková ta psychosomatická část. U těch zvířat samozřejmě není to u všech, protože u koní někdy ti lidi nemají ty koně od hřímátka, ale právě proto o to je to zajímavější, že pátrám, kde co je, jaký strach, odkud to je, proč se to děje, kam se to uloží, jak se to projevuje. Prostě taková dobrodružná cesta mezi buňkama těla vašeho koně nebo těla všeobecně. Tak. Tady vidíte, tohle je Lojzík, koník, který když byl ve spřežení, tak vždycky zaklopitel a vždycky měl problémy s nohama. Pan Hladík, kterého si strašně moc vážím, samozřejmě to doporučení změnit práci a našel Lojzíkovi focení, takže Lojzík se fotí s holkama, s malýma, velkýma, dospělýma, krásnýma, ty ho mazľou a je to prostě nejspokojenější kůň pod sluncem a opravdu, jak jsem už říkala u předchozího slajdu, tak ty emoce, jo, ten stres, ten spouštěč, tak ty emoce se ukládají do jednotlivých orgánů. Jo? U někoho je to do buněk, u někoho do hladké svaloviny, u někoho do příšně pruhované svaloviny, u někoho do orgánu přímo, u někoho do lymfatického systému, do obratlu. To všechno umí biorezonance vytestovat a podle toho já pak umím velmi někdy často až si říkám, wow, jako jo, konečně rozumím svému tělu. Jo, takže tak. A taky
tady vidím opravdu třeba pro Dorado hypoterapeutické koníky, tam je opravdu velmi, velmi důležité, aby se denně u nich vyváděl stres, protože pracují s lidma, s jejich emocema a pak to vede i, byť ty zvířata nechtějí, tak si to na sebe táhnou, jakoby, jo, a zvířata dobrovolně tady volí cestu, že nás provází a právě proto jsme tady od toho, abychom jim pomohli tuhle část dát do pořádku, jo, protože oni se nerozhodli sami, že budou chtít pracovat, sorry, mě budu se zlobit, se říká, ale takhle jim můžeme od tohodle pomoct. Elbachové esence velmi jemně, je to velmi jemná energetická forma terapie, která pracuje s emocemi, s emocionálními stavy a vytahuje ty emoce na povrch a z orgánu a transformuje je. Znáte to, jako když máte strach, máte stažený žaludek, pak se z toho může vyvinout žaludeční vředy a právě tohle ty Bachové esence umí úplně výborně. A to je to ukládání emocí do daného orgánu, nebo když se někdo vzteká, tak samozřejmě pak přijde už žlučník, že jo. Takže i tohle umí biorezonance velmi dobře. Reakce a zkušenosti koní během terapie. Koně tuhle terapii biorezonanci snáší velmi, velmi dobře. Jo, ku podivu až zázračně dobře, jsou velmi klidní a jakoby spolupracují velmi dobře. Tady mám zkušenost, jednu nádhernou zkušenost, protože dělám i objekty a pozemky a pomocí biorezonance vyvádím různé, jakoby energeticky harmonizuju a tak jsem se dostala do jednoho hřebčina, kde mě poprosili o zharmonizování prostoru a část, kde bylo zapotřebí v určitém pořadí zakopat krystaly, byla v ohradě, kde byly koně. Doteďko na to nemůžu zapomenout, je to snad nejkrásnější a nejtěžší práce, kterou jsem dělala, protože toto se tam dělo, bylo celkem zajímavé, ale ty koně se mnou pracovaly, když jsem zakopala ty krystaly a prováděla nějaké ještě práce, tak byl tam i hříbátka a bylo úžasné sledovat to stádo, jak prostě odstavilo to hříbátka, mulička hlídala ty hříbátka a teď to stádo ve zvláštním pořadí ke mně chodilo a přikládalo na různé mé části těla hlavu, své hlavy. Jo. Takže takhle mě ty zvířata pomáhaly, protože vnímali, že chci pro nich to dobro. A pak takhle jakoby některé zvíře delší dobu, některé zvíře, ale to opravdu třeba na hlavu, na oči, jakoby, jo, na čelo, přímo na tělo. Nádherná práce, těžká práce, ale emocionálně, jakoby i energeticky velmi těžká práce to byla, ale pak se stalo to, že dvě takové nejsilnější kobylky se mnou tam zůstaly. A stádo se teda stáhlo do ústraní a jedna kobyla měla jakoby hlavu na hrudi mé, druhá opravdu na břichu, různě zývali, mlaskali, různě se jakoby protahovali, jo, erdžali, funěli a až teda skončili, tak jsem věděla, že moje práce je u konce. Majitelka po několika měsících řekla, že hřebčín se pohnul, začaly se prodávat koně, vyměnil se personál a všechno se tam jakoby zlepšilo. Takže z toho mám taky radost a tam došlo ty dvě nejsilnější kobyle, které se mnou tam jakoby pracovaly nejdéle, tak ty měly teda 2 dny asi průjem, ale je to úplně jakoby přirozená detoxikační reakce. Takže někdy je to i takhle. U těch objektů je to velmi, velmi zajímavé. Tam normálně ta biorezonance, z té biorezonance, když ji interpretujete, dokážete velmi pěkně poskládat příběh, co se tam dělo. Každý klient dostane samozřejmě, když dokončím to vyšetření, interpretaci výsledku vyšetření. Jo, vedu si karty o každém klientovi a zapisuju tam, co se děje, jak se to odehrávalo, čím jsem testovala,
Co doporučím? Samozřejmě, když je zapotřebí, ty bylinné preparáty rozepisuji klientům po týdnech, po dnech, jak podávat, aby to měli co nejjednodušší, aby to bylo velmi jakoby, pro ty lidi pochopitelné. Takže to takhle dám dohromady a s klientama zůstávám teda pořád v kontaktu. Vždycky učím lidi, a to nejen prostě od koňáku, ale učím všechny lidi, že žádná otázka není hloupá, každá je důležitá, jo, protože v té chvíli máte ještě na starosti milion věcí a když já do toho ještě vstoupím a povykládám své věci, tak je to opravdu někdy, říkám lidem, krom toho, že máte ze mě hlavu jako balón, tak já vám to všechno samozřejmě sepíšu a ptejte se, jo. Takže pro mě je moc důležité pak sledovat, jak se to zvíře vyvíjí, lidi ať mě zavolají po týdnu, nebo kdy je zapotřebí, jo, protože má práce, jakoby pro mě to nekončí tím, že odejdu, vyúčtuju si a udělám biorezonanci. Pro mě je důležité vidět, jak se to zvíře dál má, jakoby, jo. Ta skutečná péče začíná tam, kde je důvěra. A důvěra je pro mě velmi důležitá, protože to zvíře je zapotřebí ladit operativně. Jo? Někdy zapotřebí snížit počet kapek preparátu, zapnout biorezonanci, sundat čip, přidat čip, zvýšit počet Bachových esencí, snížit počet kapek. Prostě pracuje se s tím operativně. Takže toto je to, pro co jsem já stvořená, to, pro co jsem tady, proč jsem odešla ze zdravotnictví a takhle se to krásně pospojovalo, kde začala ta má praxe u záchran, ta má práce u záchran zvířat v terénu z množíren, jo, kde jsem byla léta jako dobrovolník a tam to tak nějak celé prostě propojilo. Žiju své poslání a dělám práci, která naplňuje mé srdce a mou duši a jsem za to neskonale vděčná, že jsem na správném místě i skrz to, že se mě třeba v životě neděly jenom dobré věci, ale to všechno mě vedlo k tomu, abych se postavila do své síly a byla tady pro ty, kteří mě nejvíc samozřejmě potřebujou. Tak a já bych vám chtěla poděkovat za váš čas, který jste mě věnovali u téhle prezentace. Naleznete tady kontakt na mě. Kdyby se cokoliv potřebovali, jsem tady. Každý dotaz je vítaný, žádnej není zbytečný, protože z každého dotazu se může poučit někdo jiný a budu ráda, když mě napíšete do mailu nebo pod příspěvek pod video mé dotazy, co vás zajímá, jo, nejenom u koní, u psů, u zvířat, dokonce někdy vám pustím video, jak jsem měla na biorezonanci agamáčka, který se dal do pořádku. Tady je mé telefonní číslo, naleznete. Pište mě na e-mail katka@biorezonance.cz. Když budete potřebovat, není problém dojet, zavolejte mě, domluvíme se a budu se na vás těšit u dalšího videa. Přeju vám krásné dny a děkuju.